Lásku k Šumavě ve mně vzbudila moje maminka, nadšená turistka, která nás s bráchou brala na Šumavu od malička, takže já ji znám jako svý boty a jezdíme na Šumavu už i s manželem mnoho let. Tak Šumava byla jasná volba pro film Tady hlídáme my. Pojďte dál. Čtrnáct a tři, po druhé klapka, konec. My nejsme vidět ksicht, viď? Ne, jenom ani v obličej. Ne. Jo, tohle je dobrý. Níž? No ještě níž. Ještě níž. No, pořádně. Tak si jo, dolů s tím. Ještě vejš. Ještě vejš. Ne, nahoru. Dolů si musíš. Nahoru. Dolů nebo nahoru? Tak, takhle dobrý. Blbý, ale nechal bych to. Tak já to nechám. Jo. Já jsem celý udřenej. Snad to bude držet. Při vymýšlení námětu a potom i psaní scénáře filmu Tady hlídáme my, jsme se s Jurou inspirovali vlastními zážitky. Ty chci vědět. Ježíši Kriste, prober se. No, ale věda nám moc nepomohla, že jo? Celý roky se o to dítě snažíme. Teda já, že jo, ty se nesnažíš, protože ty chlastáš a ulíš. Prosím tě, nech toho. Dneška, máš cigároma utrum. Já jsem třeba YouTube vůbec nepoznal. Až třetí den, takže ty dva dny se mi s ní hrálo super. A od toho třetího dne ještě líp. Jitka s Lukášem zahráli pár, který chce dítě úplně skvěle. S Grácí, dej jim to věřit. Škoda, že je to tak málo schodů, jako chodil bych daleko víc. S Lukým se mi hraje krásně, protože to je prostě skvělý parťák. Děkuju. A dělá srandu a to je někde hrozně důležitý. Ne, je to milý setkání. Je to, ona se nemění, ona takhle ona vypadá pořád, jak, že si sundala aktovku a jde do školy. Jak se cvičí takový pes pro natáčení? Tak za prvý Hugo je náš vlastní pejsek, který se jmenuje Fredík. A on je prostě úžasný, je milej, je přátelský, má rád lidi hlavně. To bylo hodně důležitý, protože ve filmu samozřejmě hraje s různými herci. Je strašně kamarádský k ostatním psíčkům. V filmu vystupuje hlavní psí hrdinka jménem Ajša. Je to Fenka Jezevčíka, vlastním jménem Jessinka. Je poslušná, úžasná. Hlasy psů byly jasné pro Huga a Ajšu od začátku už při natáčení. Zvolili jsme Filipa Švarce a Mariku Procházkovou, protože jsme chtěli mladé, dynamické, takové, jako ty psy jsou. Takže Filip Švarc a Marika Procházková byla jasná volba. Víš co, já mám takový nápad. Mně se zdá, že bys mě měl mluvit takhle. Počkej, ale takhle už mluvím já, nemůžeme přece mluvit oba stejně. Hele Maričko, já mám pro tebe takový překvapení. Já jsem si dělala takovou rešerši v hlasových bankách a vybrala jsem si tě, abys mě dabovala v jednom filmu. Bereš to? Já! Toho si teda nesmírně vážím. Beru. Klapku na to.
natáčení z pejsky na Šumavě bylo nádherné. Dokonce se nám jednou stalo, že jsme potkali nějaké lidi a ty říkali, to jsou ty pejsci, který točí ten film, to jsme viděli na Facebooku, no to je parádní. Vy je máte teda tak vycvičený. Dělej, zdráme! Počkej! Počkej na mě! Říkám ti, počkej! No jo! Ty budeš litovat! Ale už je ti teplo, ne? Úžasně si s Fredíkem sedli a vlastně se do sebe zamilovali. A jsou do sebe zamilovaný i mimo film. Co tomu říkáš? Krásný. A musím ti říct ještě něco, ale jsem trochu nervózní. A co mi chceš říct? Že jsem zamilovaný. A to jako do mě? Jo, a už je to venku. Jediným dokonalým, důvěryhodným, krásným a bezvadným léčitelem, kterého jsem kdy v životě poznal, je můj kamarád Milan Steinler. No já tady hraju postavu astrologa, takového Kalvínyho. No a teď, když k ní připustíte bíčka, tak vám zabřezne. Co když nezabřezne? Tak máte štěstí, mám takovou akci, tak vám 200 korun vrátím. Ale v podstatě je to vlastně, on je jako léčitel, ale v podstatě je to podvodník. Hlavní je, že já zatočím mou energii nabitou a mou patentovanou virgulí. Astrolog si vymýšlí takový jako strašně složitý astrologický výrazy. Planeta ve zpětném pohybu, Merkur s Venuší, se po konjunkci dostávají zpět v rektascenci, aby nedovolila prakticky předběhnout další planetu. Tím samozřejmě oblbuje svého pacienta. Akce. Dovolíte, paní inženýrko, pestíček? A když přijde pan režisér a ještě vám přidá takových 5 řádků ještě složitějších věcí těsně před záběrem, tak to už vlastně potom ztratíte jako jakýkoliv zábrany. Ten přístroj si chtěla dokonce patentovat NASA. Fakt? To kroužil jsem virgulí nad olejovkami, oni se skutečně začali hýbat. Jsme na Šumavě a to já tady mám rád, protože já jsem kluk ze Šumavy. Ze železný rudy. Tatínek tam byl sládek v pivovaře. Já jsem odkojenej pivem. Matka říkala, nepij to, budeš blbý. A měla pravdu. Juro, je to trhání už. Je to už i s utržením. Když se to urve a odevře se to víku, tak se hovno stane, že jo? Vypráví spoustu historek, takže se s ním dost těžko točí, protože mluví do poslední chvíle. Ale je hrozně zábavný a moc ho obdivuju za to, jakou má energii v tom svém věku. Kamera! Můžu? Jo, můžeš! Stop! Stop! Vole, já jsem ti to říkal! Ty Němci dělají forový auta. Ne, poslouchej mě, nemůžeš to přelišní. Mám jinou manželku. Já jsem si tak jako říkala, jestli nebudu působit moc mladě vedle něj. Jako, jestli to bude uvěřitelný, že jsme manželé, ale myslím si, že to uvěřitelný je. A samozřejmě takový páry existují, který mají mezi sebou více jak 20 let rozdílu. Já se toho hrozně bojím. Raz, dva, tři, ten. No už mi chytla košile. Lída je sympatická ženská, taková správněčka a navíc má něco, co moc obdivuju. Rozumí bylinkám, vaří různé lektvary, vaří lektvary i z marihuany a je prostě děsně sympatická. Kolegové vám teď vezmou otisky a vy mi ukážete, kde je ta varna. Tady to vařím, suším, louhuju. Víte, ona moje babička byla vyhlášená bylinkářka tady na Šumavě a já jsem po ní zdědila všechny recepty. Tak Hugo je naprosto neuvěřitelný. Myslím si, že to je taky velká práce jeho paníčky, která ho teda perfektně vycvičila. Opravdu to vypadá, že nám rozumí, že ví, co říkáme. A myslím si, že rozhodně je z nás nejlepší. Okamžitě si zbalte toho psa a pojďte ven!
Asi nejsložitější pro natáčení se psem jsou ve filmu Kanistera politické scény, protože pes musí být mimořádně klidný a empatický. No, Fredík to zvládnul báječně, až jsem byla sama překvapená, jak to dával. Kanisterapie je téma, který jsme vlastně do filmu chtěli dát, protože jsme hluboce přesvědčeni o tom, že psi opravdu pomáhají léčit. Tak co? Hugo ví přesně, co má dělat. Jo, to vím, ale potřebuju čas. Hodně času. Film má podtitul Psí lásce, která léčí. A my tomu věříme, minimálně léčí lidskou duši. Obrovským benefitem pro mě jako prerežiséra bylo to, že mi bylo umožněno vlastně žít s herci v lokaci. To je něco neskutečného a herci si zvykali i na zvířata, i na štáb. Štáb si zvykl na herce a vznikla tam taková bezvadná parta, že oni ten film vlastně nehrají, oni ho prožívají a to je opravdu skvělý. Tady hlídáme my. Všichni. Dobrý den, jsem Kuba, spolužák. Mojmír, co tady budeš dělat? Kuba je hrozně šikovnej. Klap. Ne. Želisto, ty jsi naprt instalatér. A jsem musel víc, taky na záhodu. Já hodil vodu a já jsem si spařil vánoční vodopis. Ty budeš mít vojnu. Jedna roce do zpět! Vejk vám, dal bych si pozor. Proč hodně žádné? No, jak myslíš? Tak hele, vy dva. Bejt váma, dal bych si pozor. A proč? Hugo nežárli. No, jak myslíš? Já vás varoval. Majine, Kubo, požár! Tak, a máte to. Přímo hled, odchod. Stop! Já hraju Pokořskou Martu. A já Vlastu. Jsme dvě postavy, které takzvaně škodí. Tak já nevím, červený došlo, dáme bílý, ne? Já siru. V rámci toho, že zlo musí být potrestáno, tak nakonec asi nějak budeme potrestaný, třeba. A vy se tady klidně poserte, vy s těma vašima čoklama! Čokl patří na pekáč! Já tady dělám takového profesora přiblblýho, který jmenuje tak neskutečně svýho psa, že je blázen úplně, jo. Já tady taky nejsem sám, pojďte se. Kopak, tu máte, Matildu. Taky jméno blbý Maxa. Takže se mi hraje velmi dobře. A myslím si, že jsme tam rozehráli několik opravdu takových vtipných scén. 81/1 poprvé. Kloubky nahoru. Kloubky dolů. Kloubky nahoru. Ale nejvíc, co mě na tom sere, že se 6x, 8x denně musím převlíkat. Takže 82/3 poprvé klapka, konec. Po druhé klapka, konec. Ono to není žádná sranda s takovýmhle psem. Takhle. To kvůli vám, všechno kvůli vám. A hlavně je to o zvířátkách a to je to nejkrásnější, co člověk může dělat. Protože takovýhle filmů o zvířatech je strašně málo. Ve filmu Tady hlídáme my se diváci můžou těšit na největší psí scénu,
což je natáčení šumavské speciální výstavy jezevčíku. A tady už bych nechal přijít německýho vystavovatele. Takže s ním začneme a dovedem. No, dovedem ho. No, ale myslím, že bude lepší mluvit spíš špatně česky než německy, aby jsme to nemuseli vytvořit. Ne, ale úplně ve finále bych přešel jako a šajze, nebo něco. Žádný ten titul. Tak my přijeli kvůli němu jsme přijeli. Takže jste vlastně přijeli vyhrát. No já? Já jsem teda se byla před tímto natáčením podívat na výstavu psů, abych to viděla, jak vlastně Fred chodí a jak si mám chodit já. /1, poprvé. Akce! Začíná soutěž o nejlepšího jedince speciální klubové výstavy jezevčíku na Šumavě. Takže vás, milí přátelé, těžké rozhodnutí, ale jeden může být vítěz. Proto vyhrává jedinec, typický jedinec, číslo 46. 91/1 po druhé. Šajze! Myslím si, že mě má opravdu rád, protože máme spolu hrozně krásný momenty, kdy se třeba nevidíme delší dobu, tak je hnedka vidět, že on mě třeba i jako těpičkama obejme a drží mě a nechce mě pustit. A hlavně jděte do kina. Co tady hlídáme my, je o lásce a nejenom o té psí. Ano, ten film je o lásce mezi lidmi, která nám pomáhá přežít tady tuhle dobu. Vidíte? Stop! No konečně, Kačenko. Za mě dobrý, tak jdeme. Haló, jdeme už, já už se nudím.